Takže ahoj mravenče, jak jsi mohl vidět, moje výkonnost stojí pěkně za hovno. Poslední trénink, co jsem koukal do logu, jsem měl 24. dubna. Od té doby jsem netrénoval. Takže je to vidět. Myslím si, že se chci vykroužit z společného tréninku. Teď tady začnu makat a nedám ti nic zadarmo. Vidíš, že to dám všechno. Smysl si na tobě jako na té Plznice. Máš na co těšit.